Tram tadadá. Ty vole. Musíš uhnout někam. Počkej, ne. Ty jsi to natočil. Počkej, že byla. Počkejte, jak budete slintat, jo. Podle mě si fotil hamburger. Ne, toho fotil Petr. Mám já. Jste tam měli nechat díl. Asi jaký myslím? Ty ještě jsme to ani nerozřízli, ty přijdeš. Cítíš tu že vůni? jsme to tam měli nechat díl, ty. Protože mi to To přijde je- málo tmavý. Málo tmavý, nebuď rasista. Wow. Ne, tam nic neuteklo vůbec. Wow, to se zatáhlo všechno zpátky. Tak ho řízni. Musíš to odprovázkovat Ty to nejdřív. se natáčí. To natáčí. No samozřejmě, že to natáčím. A to první zakrojení je potřeba natočit. Až se vyvalí ta růžová všechna ven, tyjo. Mě fakt zajímalo, kdy na tohle se budeš dívat. Dneska večer před spaním. Až bude ten největší hlad. Když přijde hladomor, tak to budou pouštět v televizi tohle. Ty vole, to je luxusně svázaný, ty vole, jestli se s ním To musíš, dobře- to musíš přefikat, to nerozuzluješ. Byl 20 na internet. To asi 3krát převazoval, tyjo. Pouštěl jsem si Polreicha, jak uzluje, tyjo, to. A učil se tam pro vás. No ale je to jako, fakt je to luxusně svázaný, ty. To ani štěpka takhle dobře neváže. Je to venku, tyjo. Hej, má to mě natočený. A ještě pán, já to tak nemyslel. Co je to všechno asi? Nebo tadyhle ještě? Yep. Pojď tátovi. Drip, drip. Ty vole, ten je měkoučkej, to normálně do toho jenom takhle jako šťouchneš. A co řízneš do něj? Provázky pryč teda, jo? Nebo je budeš vyndavat úplně? Ne. Jsme neměnili teda, pokud... Jo, určitě se to bude ještě budete obrát. Jako jo, ale někdy s vámi tam na tento New York, myslím. Ale... Jo, druh jsme Tak jo. neměnili. Tak jo, vem si ten velkej. Máme si To je v šuplíku. Tady. A mám ho vzít ve prostřed. Já bych vzal ten kráj asi, jakoby plátek, no. Já jsem vezmu ty ptáčky, oni potřebují. Počkej, Monika, až to dojíme. Můžu hodit na to? No, hodí ho na to. Nehodlám pouštět. Ty bez smrdě. Jako nech v klidu se najíme a pak je sem třeba ven. Tady? S vašimi? Jo. My to nějak vždycky kombinujeme. Určitě i tady, akorát většinou jako, že rozbalím dárky s dětma. Tady já Že vám to je větší vždycky pozor. největší to jako. To vždycky nějak kombinujeme. Tak asi to bude na Ještě jeden. tlustici a na večeři. Tady. Tady, no. Co máte v tlustici k obědu? A vy taky jak, jo? Na Vánoce? Rybu, no. Jako 2 večeře, 2 rozbalování. To jako byl vždycky malý, jako větší synovec byl v tlustici. Ten jako nebyl schopný vydržet dlouho, takže jsme pak jako přejížděli do Hořovic, kde neměli A vy problém. děti to nejvíc těší, ano. No. Takže Tu raz. Bude oči, opět, že já Tak. nevím. Tam to pryč. Tak jsem ta Anabel pojď. To je kokot. No a teďka Ale bude taky pro mě. No a teďka Ty vole, to je kousek. tam by to jako lepší vyvěhnali mu tu sondu, že teďka uší sám, tak A začni z kráje pěkně plátoš. Ukaž mi tu růžovou. smíšek. počkej, tady ten bude trošku silnější. Jo. No pozor. Prej díl, ty. Vypadá to pěkně. Luxus. Řeže to tak udlá. No. Není to krvavý, je to růžovoučký, no dobře no. Tak Ne, to je až moc, jako, na můj vkus. Ale ono ve na můj prostřed vkus to je bude to líp. akorát teda, vypadá to pěkně, no dobře no. Pánové. Co na tom asi mají to Ještě to nechutná. Je trošku přetažený. Co má to? Ne, on bude dobrý, hele, pojď se, prostě teďka půjdeme do středu a tam Na budou tom, ty na, nejlepší na, kousky. na tom displeji vypadá líp, ty, než ve skutečnosti. Teď se mi to nepovedlo. Tak chci tyho nakrát tenký a... Přesně, na nějakou promofotku. Pěkně mi tam odklop. Pánové a maso. Takhle dělali hamburger. Jo, udělá dobrý rozbíj, to je jako To bylo postavit barák. Takový ty baví.
Tak, to není to tak. Tak je to lepší. Ukáž.